Kapitola 0 až 15b, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání. Přečti, prohlížej první cvičení a vyber správnou možnost. Tak, jdeme číst. Romana vymaluje dvě růžová vajíčka a rozdá dvě růžová vajíčka. Jdeme hledat. Tak, Romana. Ta je tady. Romana vymaluje dvě, ale pozor, žlutá vajíčka a rozdá dvě žlutá vajíčka. Aha, takže tady byl chyták, tady jsou růžová a ona vymalovala a rozdávala žlutá vajíčka, takže tohle není pravda. Eliška, vymaluje 13 růžových a rozdá dvě růžová vajíčka. Jdem se podívat na Elišku. Eliška, 13, je tady správná barva? Ano, 13 a rozdá dvě. Takže ještě jednou. Vymaluje 13 a rozdá dvě. Tady je to správně. Někdy se najdou i zajímavé chytáky. Pozor na ně.